Krásný den, startuje Express Hradce Králové a já jsem ráda, že se díváte. Dnes se budeme věnovat takzvaným cyklovrakům a taky se podíváme, jak by to mohlo v budoucnu vypadat s parkováním u fakultní nemocnice. Po tom, co město Hradec Králové odstranilo z parkovišť vraky aut, chce z ulic odstranit také vraky kol. Takzvané cyklovraky by mohly svůj nový život najít u hradeckých služeb. Po městě přibývá nepojízdných kol, ke kterým se nikdo nehlásí. Tomu chce radnice udělat přítrž. Nejvíce těch potenciálních vraků je na Riegerově náměstí, to znamená před hlavním nádražím. Tam evidujeme zhruba 25 kol, na terminálu hromadné dopravy zhruba 6 kol. Z toho je zhruba 8 tors, skutečně, který nemají ani řídítka, ani sedadla, ani kola. Taková kola by mohla najít svůj druhý život v reuse pointech ve sběrných dvorech. Je budeme využívat na náhradní díly, případně na nějaké další použití v rámci toho projektu reuse. To znamená, ty cyklovraky se nestanou okamžitě odpadem, ale je tam nějaká pravděpodobnost, že budou využity částečně nebo kompletně k dalšímu použití. Projekt reuse point se v Hradci osvědčil a od října začne fungovat i ve sběrném dvoře Temešvar. Tady si mohou zájemci odkoupit i větší nábytek. Od 16. do 22. září se i letos konal v Hradci Králové Evropský týden mobility. Kampaň tradičně upozorňuje na nárůst aut ve městech a jejím cílem je podpořit zavádění opatření směřujících k udržitelné dopravě a taky motivovat občany vyzkoušet i jiné způsoby dopravy než automobil. Výsledkem by mělo být dosažení vyváženého stavu v dopravní situaci měst, kdy prostor v ulicích patří nejen autům, ale také chodcům, cyklistům a městské hromadné dopravě. Fakultní nemocnice Hradec Králové dlouhodobě řeší problém s parkováním. V nemocnici se ambulantně léčí okolo 700 tisíc pacientů. 41 tisíc jich každý rok špitál hospitalizuje. Zároveň je tu 5,5 tisíce zaměstnanců a všichni potřebují zaparkovat. A právě parkování je momentálně jeden velký průšvih. Vnitřní areál nabízí 850 míst, před nemocnicí jich je 104. To chce radnice i kraj změnit. Na společné schůzce se proto snažili najít řešení. Trn z paty by mohl vytrhnout parkovací dům. Ta cesta bude delší, ale jak říká jedno přísloví, každá cesta začíná prvním krokem. Hlavně pro nás je cílem celkově, to není jenom prostě poloha toho Královéhradeckého kraje, ale samozřejmě i fakultní nemocnice Hradce Králové a nejen teda města Hradce Králové, ale i starostů jednotlivých okolních, řekněme města, obcí, je prostě zlepšit situaci parkování kolem fakultní nemocnice a případně i přímo ve fakultní nemocnici. Na výstavbě budou spolupracovat kromě hejtmanství, radnice a nemocnice také okolní obce, třeba Černilov, Nový Bydžov, Třebechovice pod Orebem a Chlumec nad Cidlinou. Budeme tedy konat maximálně rychlé kroky k tomu, aby se opět nemluvilo jenom o nějakých papírech, které půjdou do šuplíku, jak se xkrát stalo, ale aby konečně byly vytipovány hlavně pozemky, aby jsme stavěli třeba per partes. To všechno je na několik let projekt, a aby třeba za několik let skutečně se koplo do země a několik těch parkhouseů tady buď to v té nemocnici nebo v její těsné blízkosti vzniklo. Takovýto parkovací dům u fakultní nemocnice měl stát již někdy před 20 lety, bohužel nestojí a snažíme se k němu vyvinout, protože je třeba řešit zejména parkování pacientů fakultní nemocnice tak, aby se komfortně dostali do fakultní nemocnice, komfortně byli vyšetřeni bez nějakých starostí o to, kde stojí jejich automobile. Všechny strany se dohodly, že parkovací místa jsou potřeba. Z jejich výstavbou chtějí začít v nejbližších letech. Víc ukážou další jednání. Patrik Andejsek, Alenka Hindráková, Televize V1. Náš Express je, milí diváci, u konce. Mějte se krásně a za týden se těším na viděnou.